malý sál kulturního domu Vltava se v předposledním květnovém odpoledni zaplnil příznivci literárně dramatického oboru. Na programu byla první část závěrečného představení literárně dramatického oboru Kralupské základní umělecké školy, složená například ze scénky s názvem Jak uvádět zábavný pořad, Nevhodná pohádka nebo Kocomour. Hrála jsem v jedné z povídek od Sakyho, povídce jménem Kocomour. Hrála jsem dokonce titulní roli, tudíž Kocomoura, což je vlastně takové stělesnění sarkazmu a má svým způsobem zobrazovat takové ty, jak se vlastně ve společnosti dějí všechny ty věci, co se zametou pod koberec, tak já to všechno vynesu. Na každého řeknu všechnu špínu upřímně a bez nějakých ohledů na jakékoliv normy. Kocomoure, co si myslíš o lidské inteligenci? Konkrétně o čí inteligenci? No, tak například o mé. Slečno, uvádíte mě do rozpaku. Tak tedy například, když se diskutovalo o vašem pozvání k nám, Silverfried prohlásil, že nezná nikoho se zakreslejším mozkem a že je velký rozdíl mezi pohostinností a péčí o slabomyslné. A Lady Blenlyová na to řekla, že právě proto vás zve, protože nebyla schopná najít nikoho dost debilního, kdo by koupil její staré auto. Dále byla uvedena autorská hra Frankenadry, dialog k čertu, úryvek ze hry Ducháčkové, byzantská omeleta a celé představení zakončil dialog s názvem Soudný den. Já myslím, že pojícím prvkem celého toho pásma je samozřejmě vysoký důraz na improvizaci a pojícím prvkem jsme prostě my. A právě improvizace je nedílnou součástí každého divadelního představení. Ačkoliv se často stane, že někdo něco zapomene, nervozita samozřejmě dělá svoje, přesto tak nějak vždycky společně dokážeme navést zase opět na tu správnou cestu, takže myslím si, že spolupráce to vždycky zachrání. S tím Kocomourem. Přesně. Experimentoval jsem. Zřejmě jste experimentoval s různými druhy zvířat. Ano. Až v posledních měsících se mi podařilo dojít k nějakému výsledku. Výborně. S jiným druhem. Tak ta improvizace tam je vlastně skoro vždycky při stavování scén a podobně. Já jsem na nikoho zapomněla. Ano. Vojtěch Prešo. Pásmo obsahovalo 10 kratších scének, na jejichž dramatizaci se podíleli žáci kroužku tvořivého psaní. V současné době připravujeme několik zajímavých věcí. Ještě na konec tohoto školního roku vlastně nás čekají dvě závěrečná představení. Jednak je to opět nikoli tedy premiéra, ale repríza Eržíky Šuhajové, se kterou jsme byli velmi úspěšní, dovolím si říct, v krajském kole soutěže dramatických oborů a taky autorské představení, taková sci-fi fantasy komediální pohádka Elišky Sinkové, kterou také jsme nacvičili na stejný den, tedy 13. června. A 20. nás čeká tradiční pásmo pohádkové s jedním zajímavým divadelním experimentem, tak jak je u nás zvykem.